Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Takže já vás zdravím u další recenze na 125. Dneska jsem tady v Praze, v Horních Počernicích v Globalmotu. A dneska si vypůjčíme motorku od značky Brixton, je to model BX125X, je to tahle černá. Maximální rychlost by se měla tyhle motorky, je v papírech uvedena 90, ale i tak si zkusíme test z 0 na 100 a uvidíme, jestli to zvládne ta motorka. Jo, zkusíme test z 0 na 100. Tohle BX125X se prodává v této černé matné barvě a v maté zelené. Pak je model ještě BX, jak to je, 125X. A ten nemá takový drapák, má jiný vejfuk, má chromovaný zadní blatník, přední blatník a ten se dělá ještě ve stříbrné barvě, vídové. A pak se dělá ve světle stříbrné, ještě v modelu Café Racer. My si dnes do testu vezmeme tuto a uvidíme, jaká bude. Jsem dneska trochu nachlazený, což možná slyšíte z mýho hlasu, takže to vezmeme trochu zrychleně. Takže jdem na to. Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Motorka má nějakých 14 litrů nádrž, což není moc, ale s nějakou spotřebou kolem 2 litrů, což jsem si fakt otestoval, tak ten dojezd je dostačující a ta nádrž velikostně taky. Co se mi na motorce nejvíc líbí, tak je asi přední světlo, které má po celém obvodu LED diody, takže to je úplně nádhera a malé LED blinkery a vypadá ta motorka fakt krásně. Všichni, co to viděli na fotkách, tak se jim tato motorka nelíbila, ale jakmile ji viděli osobně, tak řekli, že na to, co to je za motorku, tak to vypadá dost dobře a klidně by si ji koupili vzhledově. Po krátkém projetí jsem byl velice překvapen z tahu toho jednoválce a následně jsem byl i rušen nějakým chrastěním. Trochu mě to vadilo a po chvíli jsem zjistil, že to je řetěz, který tluče o kivku a následně se tím i ničí. Myslím si, že je to chyba docela výroby a myslím si, že by tam nějaký kus tvrdé gumy za 20 mohli klidně dát. Protože třeba tyhle ty blinkery, když jsem se koukal, tak na internetu vycházejí 2 na nějakých 650 korun. A docela mě naštvalo, že nejsou schopní dát tadyhle na kivku kus gumy za 20, aby ten řetěz nedřel, neničil se a následně to přináší i vibrace do celého rámu. Jo. A celou tu motorku to hrozně kazí. Takže pokud tuhle motorku někdo už máte a vidíte toto video, tak doporučuji si to tam hned namontovat. Je to sice maličkost, ale každá maličkost může motorku trochu kazit. Po návratu na prodejnu Globalmota v Horních Počernicích jsme tam ten kus gumy dali a myslím si, že se to dost vyřešilo a ta motorka se o dost zlepšila. Přestala vibrovat, přestala chrastit a najednou jsem si tu motorku úplně jinak užíval.
Co mi dál přišlo fajn, tak jsou to tyto chrániče, aby se nádrž nepoškrábala. A taky, když jsem jel v terénu, tak jsem si kolenama ty nádrže musel přidržovat. A je to krásně měkčený a vypadá, že to je kvalitně přilepený. Má to krásný motiv britské vlajky. Fakt se to sem hodí, vypadá to moc suprově. A za tohle palec nahoru. Je to ještě jedna věc, kterou vám musím říct, že mi trochu nevyhovovala. A je to přepínač směrových světel. Podvozek tady je nastaven docela měkce, takže doporučuji spíš na tom jezdit v jednom. Samozřejmě jízda ve dvou se dá přežít, ale víc to houpe. Podvozek je nastavený na měkčejc, protože jak vidíte, jsou na tom drapáky, aby se s tím mohlo taky na nějakou takovouhle prašnou cestu, kde s tím je i zábava. A tady ta motorka fungovala úplně suprově. Prostě jsem to cítil a krásně to houpalo v tom terénu, nevibrovalo. Prostě ta motorka tady v terénu funguje na takovéhle prašné cestě, jak má, a dost mě to bavilo. Jak říkám, s touhle motorkou je v terénu neskutečná zábava. Neznám žádnou jinou 125, která by byla dobrá jak na silnici, tak takhle do terénu. Je to prostě tím stylem scrambleru, který začíná být dost populární a u lidí oblíbený. Ještě zmíním poses. Ten je tady takový udělaný na pohodu, prostě nemáte nějak nohy narvaný vzadu, je to prostě na pohodu. Ten poses je strašně příjemný. Prostě sedíte narovnaně, nevohnutě, nohy nemáte nějak zlomený a myslím si, že by nebyl problém na této motorce ujít i větší porci kilometrů. 106, jo, 107, pojď. 108, 109. Takže všechno si na závěr shrneme. Rovnou říkám, že tato motorka je spíš na klidnější styl jízdy, ale v terénu se s ní dá dobře blbnout a na silnici trochu taky. Samozřejmě, když to má tenhle drapák, tak s tím nemůžete klopit zatáčky, jak když na to máte nějaký Michelinky, ale myslím si, že nedrží vůbec špatně. Nevadí terén, má dobrý poses a této motorce nevadil ani nějak městský provoz. Spíš mi přišlo, že této motorce úplně nejlíp vyhovoval a na ježdění po Praze jsem s ní byl velice spokojený, jak výkonově dostačující, tak jak je úzká a krásně obratná. A díky měkkému podvozku mě ani tolik nevadily nějaký kanály a díry. Sice jsem trochu houpal víc, než jsem chtěl, ale nebylo to nějak nepříjemný. Nejvíc mě vadil, jak jsem říkal, ten řetěz vzadu, který tluče okývku, přenáší to vibrace, chrastí to hnusně za jízdy a ničí se tím ten řetěz. Je to věc, která by měla být hnedka ve výrobě odstraněna, protože tu motorku celou kazí. Ale jak jsem říkal, v Global Motu jsme tam dali kus slideru, normálně co se dává na motorky, a ty jízdní vlastnosti se o dost zlepšily a ta motorka mi svým stylem trochu přirostla k srdci. Pak tady máme ten přepínač směrových světel, který mě úplně tak nevyhovoval, ale člověk, kdo na tom bude jezdit každý den, tak si zvykne a myslím si, že jakoby to není úplně největší problém. A za cenu kolem nějakých 65 až 75 tisíc si myslím, že to je dost zajímavá motorka a dost bych nad ní uvažoval, protože co se říká, že je lepší než je ta motorka. No přece nová motorka. Ano, není to Honda, není to Yamaha, ale je to Brixton. Zní ta značka krásně a já si myslím, že nějakému 16letýmu do 18 vydrží, že mu to poskytne dostatečný základ na ježdění. A když ve výrobě začnou montovat lepší přepínač směrových světel a začnou montovat už z výroby na tu kivnou vidlici pod řetěz slider, tak ty motorce klidně dám 9 bodů. Fakt s tím nemám problém, jsem byl jinak z ní úplně hotovej. Ale bohužel tohle to zkazilo a tím pádem ji musím udělit v obyčejných 7,5 bodů. Neříkám, že ta motorka fakt je špatná, ale kazilo to ten jízdní dojem a myslím si, že by se měli ve výrobě nad tím trochu zamyslet a odstranit tu chybu. Když jsem ukazoval tuto motorku kamarádům na fotkách, tak se jim nelíbila. Ale pak, když ji viděli osobně, tak změnili názor a říkají, že na to, kolik ta motorka stojí, takže se jim ohromně líbí a určitě by si ji klidně koupili na začátek.
Takže já doufám, že se vám tato recenze na tuhle motorku líbila. Kdybyste měli zájem se na ní projet, že byste si ji chtěli koupit, tak není problém zastavit se na jakýkoliv prodejně Global Moto, jak tady v Praze, v Horních Počernicích, tak v Hradci Králové nebo v Ostroměři. Můžete si tu motorku vyzkoušet. Myslím si, že za to vyzkoušení to fakt stojí. Svést se na tom a třeba sami pocítíte, že i když to není japonská motorka a italská, takže může i tak dobře fungovat. Takže já se s váma loučím a u další recenze. Čau. Lidi, to si musíte poslechnout, poslouchejte. Pěkný zvuk, tyjo. Ještě se mi líbí strašně ty malý blinkry tady, ledkový. Takový decentní, fakt pěkný. Já se omlouvám, ale já tuto motorku už musím vrátit. Jezdilo se mi na ní fakt suprově. Já chci poděkovat Global Motu za zapůjčení tohoto motocyklu. Řekněme pár, ty vogo, hezky na červenou, což je pár. Někomu se nemusí líbit ještě design, ale jak říkám, ukázal jsem to na fotkách s kamarádům, nelíbilo se jim to. Ty vogo, subselek, fuj, dobrý. Takže já doufám, že se vám recenze líbila. Já se s vámi loučím, do dalšího videa, čau.